Byl jsem požádán, abych zhodnotil před kamerou pro YouTube a elektronická média pozici KSČM po parlamentních volbách. Ono to vypadá jako jednoduchá otázka, už máme půl roku po volbách, stojíme před komunálními volbami a přesto mnoho našich sympatizantů a příznivců, hlavně z řad mladých, má jakoby vůči, nebo pociťuje vůči společnosti určitý dluh naší strany, protože asi zklamala, aspoň oni tak hovoří, že zklamala ve volebním výsledku, zklamala je v kampani a rojí se mnoho spekulací a hlavně názorů mladých lidí, co všechno se mělo udělat, kde se udělala chyba a hledá se odpověď. Já bych si dovolil se vrátit před tyto volby. My totiž strašně rychle zapomínáme, co předcházelo volbám a hodně se soustředujeme na okamžitý stav. Musíme si uvědomit, že my jsme prožili dvě volby za sebou. Ty první volby bez volebního výsledku, ty druhé volby s výsledkem. Hovořím o mimořádných volbách, které měly být na podzim minulého roku. Ty volby byly pro politické strany v uvozovkách tragédie. Nebudu hovořit o ekonomické situaci politických stran, toho jsou plné noviny. Budu hovořit o tom, že politické strany byly v politické situaci připraveny na politický boj. Všechny politické strany se na to soustředily, veřejná média se na to soustředila, volič byl masírován denodenně výsledky volebních průzkumů. Byla prostě situace ve státě taková, jaká v správné předvolebné kampani má být. Došlo ale k tomu, že tyto volby nebyly. Nastalo určité rozčarování, určité i svým způsobem zděšení u těch občanů, kteří se zajímají o politiku. Co teď? Žijeme v nějakém vzduchoprázdnu, žijeme v nějaké situaci, která snese odkladu. Když jsme byli půl roku, tři čtvrtě roku předtím v rámci kampaně ubezpečování, že ty volby musí být, že ta situace v zemi je tak vážná, že musí být volby. Předvolební výsledky, předvolební průzkumy před volbami hovořili o tom, že má navrch levice. Já si myslím, že zcela určitě minulý rok měla. Byla i taková pozice, že vypadalo to na jasný úspěch sociálních demokratů a KSČM, jasný úspěch levice, kdyby jsme znovu mohli v této zemi zavést levicovou parlamentní politiku. Rozebrání toho, proč ústavní soud rozhodl, jak rozhodl, bude na znalcích práva, možná na historicích, možná na politolozích. Já osobně to považuji za obrovský právní zásah, který se neměl stát. Stalo se. Parlament se zachoval státotvorně. Parlament řekl, ano, počkáme na další voleb. Co ovšem udělali politici, mediální politici, veřejnost? Najednou vzniklo vákuum a ostatní politické strany, o kterých se dopředu příliš nevědělo, hovořím TOP 09, hovořím Věci veřejné, hovořím další, Zemanovci, nebyli v té době ještě silní. Ale využili toho, že velké politické strany, stabilní politické strany v těch předvolebních a volebních procedurách minulý rok zklamaly, výsledkem byly nezahájené volby a připravili kampaň, která se opřela o to, dost bylo historických politických stran, je třeba přijít s něčím novým, s něčím, co osloví voliče, co osloví veřejnost a musím říct, že se jim to podařilo. Otázkou zní, nakolik je to reálné v této zemi a v této společenské situaci tu změnu provést. Když se zaměřím na pozici Komunistické strany Čech a Moravy, která, a můžu to říct, v těchto volbách, reálných volbách na jaře tohoto roku neuspěla. My rádi říkáme, že jsme zůstali na svém, ale já to nepovažuji za úspěch, protože žijeme globální krizi, aspoň o tom jsme neustále, ekonomii ubezpečování, nemám ekonomické vzdělání, nejsem schopen jim oponovat, jestli to je krize nebo není krize, jestli to krize z nadvýroby nebo je to krize spekulativního kapitálu. Co vím je, že lidé mají obavu a strach. Vnímají, co bude, neví, co bude. A obvykle se říká, že tohle to je právě ideální pozice pro levici, která je schopna lidem nabídnout změnu, alternativu, více solidarity, více pomoci, protože to lidé také očekávají. Je-li krize, začínají se lidé více starat o své okolí, začínají se více starat o svou rodinu, o to, jak se jim žije, co bude dále.
je-li dobře, je-li hojnost, tak lidé spíše myslí více na sebe a uzavírají se spíše do svého okruhu lidí. Toto zhodnocení pro mě osobně, když jsem se nad tím zamýšlel, před volbama bylo, ano, my máme šanci, ta levice může uspět. S čím jsem ale ani já a mnoho politologů nepočítalo, bylo ten fenomén lidí, kteří se o politiku nezajímají. Já žiju ty politikou a dělám politiku 20 let. Jsem produktem 90. let v rámci politiky a vždycky se v té politice snažím orientovat. Ale trošku jsme všichni zapomněli také na to, že je tady dost velká skupina lidí, která se o politiku skoro vůbec nezajímá. Která sleduje televizní noviny večer, zanadává si nad tím, jak politici vystupují, zanadává si, co to je za a nepořádek, slušně řečeno, co se děje, ale více se nestará. Čte zpravodajství a la bulvární plátky. Sám nechápu, jak je možnost toho získat seriózní názor na věci v této zemi, ale přesto mají tak obrovský odbyt své produkce bulváru, že se až divím, že tito lidé jsou schopni si udělat nějaký názor. Na tyto lidi, kteří obvykle k volbám nechodí, se zapomněl. A oni se stali tím závažičkem na těch váhách, které převážili. Nakolik jsou oni zklamáni v rámci současné situace politické, je otázka. Já si myslím, že jsou zklamáni. Že oni šli k volbám a mnozí, možná dokonce poprvé v životě šli k volbám a mnozí politologové říkají, že rozhodla mladá generace. Přesto si myslím a myslím si od srdce, že oni očekávali jiný výsledek. Očekávali změnu a ten půl rok, který už uplynul, tu změnu nepřinesl. Aspoň já to tak vnímám. A tady bude určitý zlom v politice, který nastane a nastane možná i v nejbližší době v komunálních volbách. Abych se vrátil k pozici KSČM. My jsme nikdy neříkali nic, co by jsme nebyli schopni splnit. Mnozí nám vyčítají, že bychom si měli přidat trošku populismu. Sami to znáte, mnohé politické strany to dělají, často slibují a vždycky k tomu dodávají. A jestli vyhrajeme, tak to splníme. Zapomínají na to, že existují koalice a že už dlouho žádná politická strana nemohla svůj vlastní program dělat na 100%, vždycky musela najít nějaký kompromis. A KSČM v tomto duchu se snaží vždycky ten volební program udělat tak, aby zaujal ty lidi, aby ty lidi měli pocit a věděli, že je to reálné a že to je pro ně. Já si myslím, že tím, že jsme zůstali na svém, jsme ukázali, že ano, že to je určitá cesta. Druhá otázka je, že nám tato cesta neoslovuje příliš nových voličů. Když jsem si dělal soukromý rozbor toho, jak vypadá volič KSČM, tak jsem došel k závěru, že volič KSČM je člověk, který má ve svém kontaktu, ve svém okolí člověka, příbuzného, kamaráda, který je členem KSČM. Protože si myslím, že pro nás hraje obrovský osobní příklad. A že to je naše obrovská deviza, kterou my dáváme do společnosti a to se rekrutuje, ten poměr 1:8, 1:9, kdy na jednoho člena KSČM připadá 8-9 členů nebo hlasů voličů, kteří dávají naší straně hlas. Že to jsou ti lidé, kteří přímo v tom okolí toho našeho stranického člověka fungují a vnímají ho jako člověka. Možná mu říkají, hele, co ty tam vlastně děláš a proč a proč tam jsi a tak dále. Přesto ten osobní příklad, který tento člověk tomu svému okolí dává, je mnohdy rozhodující pro to, aby ten člověk, který se tou politikou příliš nezajímá, těm volbám šel a ten hlas nám dál. Druhá otázka je, jestli s tím dlouhodobě vystačíme. A já si myslím, že ne. Ta odpověď je zcela zřejmá. Směr je správný, osobní příklad, osobní angažovanost, je to nejdůležitější, co můžeme společnosti nabídnout, protože to není společnost s ručeným omezeným, to je osobní vklad toho člověka, který on dává to své nitro do té politiky. Ale přesto ta politická kultura se posunula. Posunula se bohužel k lhostejnosti, posunula se bohužel k tomu, že lidé se o tu politiku zajímají mnohdy, až když je pozdě. Ukazuje se to na tom, že lidé se nechcou účastnit přímé politiky. Všechny politické strany mají obrovský problém s příjmem nových členů.
Ukazuje se, že je obrovský nápor do politické strany je lidí, o které ty politické strany vůbec nestojí. Jsou to lidé, kteří tam jdou za svou kariérou, jsou to lidé, kteří tam jdou ze zištních cílů, jsou to lidé, kteří jsou tedy prahnou pomoci. A to v žádné politické straně z dlouhodobého hlediska není dobré. My se musíme opravdu snažit, a teďka hovořím možná za všechny politiky, ale za KSČM zvláště, oslovit trošku jinak tu naši společnost a naučit se to. Náš handicap je obrovský. My samozřejmě neseme na zádech určitý batoh historie. O to více snažíme tu historii vysvětlovat, tu historii ukazovat. O to více to okolí, které kolem nás je, to můžu říct negativní okolí, to pravicové okolí, se snaží na nás ukazovat, snaží se nás vytahovat a ty věci, které se děly, jak určitě nebyly správné, nám předhazovat neustále. Mě to až někdy připomíná tu situaci, kdy i tomu malému dítěti se říká, hele, už se jednou spálil, jo, a pamatuju, jak to bolelo, jak to škvařilo a co se dělo. A neříká se tomu dítěti, hele, vzpomeň si, ano, poučení, poučil ses, prostě je to v tobě a nemusím ti to připomínat. Já si myslím, že naše strana teďka je v té pozici obecného antikomunismu, který velice tvrdě na nás útočí. Přesto získává podporu. Tu podporu získává, jak jsem zdůrazňoval, tím osobním příkladem v té politice, ale zatím nenašla cestu, jak se přes tu barikádu, která kolem nás je, toho negativismu, toho antikomunismu, někdy až z prostého antikomunismu dostat. Toto stojí před náma a ta cesta asi nebude jednoduchá, ono pomáhá hodně čas, ale přesto to oslovení těch lidí, kteří vnímají stávající politickou situaci, vnímají ekonomickou situaci, vnímají, že ten systém, v kterém žijeme, nemá východiska, že musíme najít tu cestu, jak je oslovit. Mnozí si dneska už přiznávají, že kapitalismus je na kraji svých mezí, že nemá vývojovou etapu dále. A ukazuje se to čím dál víc v rámci globálního kapitalismu. Globální trhy jsou skoro všechny obsazeny, expanze je hodně problematická. Kde se dále posune? Jaké využije metody, aby zisky, které plynou z globálního kapitalismu, byly zachovány? Mnozí filozofové si na to odpovídají, mnohé směry jdou do fatálních konců společnosti. Přesto neslyšíme od tvůrců kapitalismu, od filozofů, kteří tento směr uznávají a hájí, nějaké východisko, co bude dál. To prostě je tady určitý problém a tato společnost hledá odpověď. Náš problém, problém KSČM je, že my víme, jaká společnost by měla být, co by mělo přijít, kde bude asi konec této stávající společnosti, ale ta možnost oslovit tyto lidi, ta možnost jim to říci, je dosti omezená. Omezená tím, že proti nám stojí velice silný nepřítel, který disponuje obrovskými prostředky, disponuje věcmi, které jsou schopny proti nám kdykoliv použít a otočit. A ta pozice pro nás jako stranu oslovit voliče a říct jim, my přece chceme tohleto a tohleto, pojďte s náma, je velice silně omezena. Jak z toho ven, a ta otázka hodně zaznívá, slýchávám ji od mladých příznivců, je velice složitá. Kdybych na ní znal odpověď, tak si myslím, že tato odpověď byla vyvažována zlatem v každé politické straně. Protože, jak jsem říkal, všechny politické strany mají obrovský problém s náborem mladých lidí. Ale já si myslím, že ta společnost přesto spěje k určitému rovnovážnému stavu. Nerovnovážný stav je vnímán a chápán v té společnosti obecně, je to přírodní zákon. A ta levice a ty levicové myšlenky musí převážit. Protože člověk je od přírody sociálně citlivý. Člověk je od přírody tvořen k tomu, aby žil v kolektivu. My nejsme individualisté, co to mnozí z nás myslí, ale my jsme vždycky zvyklí, a je nám to dáno geneticky, žít v určitém společenství stejně smýšlejících lidí, ať to nazveme rodinou, větší společností a podobně. A k tomu směřujeme. A kapitalismus jako takový je právě zaměřena tu individualitu, vytáhnout toho jednotlivce a dát mu jakoby něco navíc a podívej se, ty jsi víc než ti ostatní, ty můžeš víc, neber tolik ohledu na ty, co jsou jakoby mimo. A tady v tomto, já si myslím, že ta myšlenka levice sociální spravedlnosti má obrovskou šanci uspět. Ale zase jsem na začátku, pro mě pro politika,
jak to sdělit většině voličů, jak jim říci, tohle to je přece budoucnost.